Slyšela jsem, že ona má hroznýho manžela. Pořádný manžel nedopustí, aby jeho manželka utekla s milencem. A co bys dělal ty, Marto? Co bych dělal? Zabil bych ji. Ano, ovšem zabil. To přece o mě ví každý, nebo ne? Savino? Samozřejmě, miláčku. A co bys udělal s milencem? Nic. Každý muž je eventuální milenec našich manželů. To je naše zlaté právo. Představ si, jednou jsem se schválně nechala přistihnout, abych ho k něčemu vyprovokovala. Nic. On neudělal vůbec nic. On mi nevrazil ani pár facek. On mě totiž vůbec nemiluje. A přitom bez žárlivosti je láska banální, smutná a vulgární. Ale ty mi vynahradíš všechna zklamání. Já už nehraju, no to je další kvůli. Na zdraví. Tebe asi nikdy nic nerozhází, že? Kdo je? Promiň, hodil jsem si šlofík. Takže už když jsi si bral, jsi věděl, že tě bude podvádět? No to... A i kdyby, každý muž by měl s touhle eventualitou počítat už před svatbou, protože při nejmenším si později ušetří zklamání. To bych prostě nesnesl. A co bys dělal? Podívej se, kdybych já byl manžel, který nahání hrůzu, Ona by tě neklamala. Ne, ona by mě klamala stejně. A já bych byl směšný, tedy mnohem směšnější. A vůbec, proč směšný? Jak to? Ty nemáš pocit, že jsi směšný? Ne. Je nás přece tolik, co jsme na tom stejně. A jakmile je nás hodně, máš pocit, že je to normální. Já jsem prostě normální manžel. Tedy já bych. Jen při prvním náznaku. Ano, já vím. Ejme si zabil. No co ode mě ještě chcete? Nestačí vám, že jste mu dali šanci, aby zmizel? Vstekáš se zbytečně. Radši už nic neříkej. Všichni jste jim dělali zeď. Všichni jste o tom věděli. Jenom já jsem byl slepý. Jako každý druhý manžel, já blbec! Uklidni se. Časem se uvidí, co se dá dělat. Časem! A ona se mi zatím může smát. A nedopřáli jste mi ani, abych toho syčáka viděl na vlastní oči. Tebe mi posílá samo nebe. Co se děje? Zabil jsem svou ženu. Cože? Byla mi nevěrná, tak jsem ji zabil. Zbláznil ses? A kdy? Před hodinou, když jsme všichni byli tady. Ona byla ve svém pokoji s nějakým mužem. S kým? Překvapil jsem je. Ale oni mě zdrželi. A tím mu umožnili útěk. A pak? Pak jsem tu zůstal sám. Ale ona se vrátila. Objevila se tamhle za sklem. A myslela si, že ji odpustím. V to ale mohla jen doufat. Něco říkala. Ale já se na ní vrhl. Chytil jsem jí za krk. Když tě soud za vraždu shledal nevinným, může to mít v jistých případech hrozné následky. Předhodili tě dál, aby s tebou naložil podle svých představ o spravedlnosti. A dav paroháčů tě svým nadšením přímo ukamenuje. A proti tomu není obrana. A co jsem měl podle tebe dělat? Hned odjet. A co nejdál. Ale já chápu, že to nešlo. Nešlo to. Opravdu. Protože ses musel vrátit sem. Aby ses ukázal těm několika přátelům, kteří viděli, co se stalo. A kvůli kterým si zabil. Z obavy, že by o tobě roznášeli, že jsi parováč. To, co jsem udělal správně. Už si to nemusíš opakovat. Dnes už ti to řekli porotci, soudce, celý národ. Už nemusíš sám sebe přesvědčovat. O tom nemluvme. Každý máme na věc naprosto jiný názor. Teď už ani ne. Před chvílí tady jela nějaká loďka a na něco narazili veslem a byla to
to ženská mrtvola. Je to Savina. Cože? A vy jste ji... O tom se nedá pochybovat. Je k nepoznání. Vy jste se zbláznili, to je absurdní. Pojď, Paolo, dá se mi přenést vedle. Co? Je tam snad márnice, všichni máte halucinace. Ty nevěříš, že je to Savina, viď? Kdo jiný by to byl? Je to úplně jasné. Jasné? Pojď tam aspoň na chvilku. Já vím, není to nic příjemného, ale musíš ji vidět, jinak to nejde. Budeš ji muset identifikovat. Dozvěděla jsem se, že jsi byl zproštěn viny. A tak jsem přišla. Ale co tu chceš? Už jsem ti to řekla. Myslela jsem, že je to pro tebe opravdu triumf. Takže by ti třeba, kromě mnoha gratulací, udělalo radost, že ti oběť odpustila. Blázne. Nevíš, že tam vedle leží tvoje mrtvola? Moje mrtvola? Před chvilkou tu někdo jel na lodi a narazili ve vodě zrovna před mou vilou, na mrtvolu nějaké ženy. Je k nepoznání, ale všichni v ní hned poznali tebe. Všimli jste si, jak to toho chudáka Paola sebralo? Chová se, jako by se zbláznil. To jsou výčitky. Zničený člověk. Chudák. Mrtvola, i když je to jen manželka, má v mužově životě přece jen nějakou váhu. Je z toho tak otřesený, že si zapomněl obléct černé šaty. A mělo by se mu to říct. Jak mi sluší tenhle kostýmek? Nechala jsem si ho ušít na honem. Bezvadný. Já jsem si vzala to, co jsem měla na sobě loni. Je zvláštní, že se Paolo včera večer zavřel do svého pokoje a vyšel odtamtud teprve teď. Asi hrozně trpí. Měli bychom ho nějak rozptýlit. Ale sluha mi říkal, že hodně jedl. Že jedl jak za dva. Jídlo mu udělá dobře. Ona je živá. Já se z toho zblázním. No, A co ta mrtvola, kterou zrovna odvážejí, kdo je to vlastně? Hlas onohu světla. Račte mi vysvětlit. Vysvětlit. Proč? Co? Máš oči, viděl jsi. No tak. A ty myslíš, že to stačí? To by se z toho vykroutil pohodlně. Promiň, ale kdo vlastně jsi? No co je ti vůbec do toho? Buď rád, že je živá a tím to končí. Tak to zase ne. To je od vás milé. Na vtipy jste si nevybrali správnou chvíli. Myslíš, že ti to projde? Dělat si z lidí legraci? No to jí mám zabít, abych ti udělal radost. Myslíš, že to je všechno jen tak? Hele, začínám tě mít plný zuby.